Killed again for upslink, chudáka. Hello. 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 We are on our mission, which is called put your pants down or you will die. So we need you to put your pants down. Chudák, vole. Mě zajímalo, jestli bude spolupracovat. We need you to cooperate, otherwise you will die. Myslím, že nemá žádného kámoše ozbrojenýho. Takové jako já nevím no, tak to prostě nejde lidi, musí to spolupracovat. Put your pants down, I said. Ty vole chudák. Put your pants down, or you will die. Stop. Kde se dostaví? Mám tě se zboxovat, ty vole. Škoda. Spolupracoval. Hele, má jako knížku něco pro tebe. No každopádně vás s tímto vítáme u dalšího dílu, kdy pokračujeme na další cestě do Elektra. Ha, tak to je trapná. Už jsem čet. Tak pokračujeme. To by to zase nestřílí. Nevím, nestřílí ta zbraň vůbec. Ty vole, co s tím děláš, bo? Jedno, najdu potom jinou ještě, na večír. Je v tom větším baráku. Žlutým. Měl zbraň, nevíš? To jsem už úplně neviděl. Ne, já myslím, že to byl úplně nováček, taky respawn, ale respawn ty. Hello. Boo! Ty vole, tak to je dobrý, vole. Akorát já tady zavřu do hře, aby nás nikdo neoddělal. Hey man! Hello, you speak English? Oh, wow, wow. Hello. Do you speak English? Chudák. To je prdele, ty vole, to frapsu takovýhle sračky, jo. To asi nezmizel nahoru, co? Jsi prostě odlok, že jo? Ach bože, ty vole. Mě pozor, nemám na sobě nic, ty vole. Jsem se rychle mě zabijou. To by bylo spíš vysvobození, ty vole. Právě obsazujeme nemocnici, teda snažíme se o to. V Elektru. Se podívám nahoru, jestli tam někdo neleží, já to na kouku. Takže to tady stříhneme a podáme hlášení podrobně. Takže já a Dreny, které tady za mnou, právě dobíháme do Elektra, tak to pěkně jolneme. A tak to udělalo asi všem, vzhledem k tomu, kolik tam bylo lidí na tom pláži v tom videu. Ještě jednou, co udělal všem? Že to asi smazalo tu postavu všem, vzhledem k tomu, že tam bylo hodně lidí. Na té pláži. Musíš kdy? No, v tom videu. Tak jak to smazalo mě? No. Já vím, že nějaký servery mají oprávnění, nebo jsou nastavený tak, že když se na ně připojíš, že ti to tu postavu smaže. No, no a tady to bylo normálně, já jsem na něm hrál. Tak
jsem se prostě připojil na zpátek, protože mi to prostě padlo, jak jsem dal jenom znova hrát, jako bych se připojil na zpátek a prostě mu se naplážím, tak to bylo. Nevím, jestli je úplně OK. Bezbraný. Hello. Já teďka prolejzám školu. Hello. Ještě jsem mu vzal pití před ksichtem. Hello. Já jsem tady hospodě vedle tebe, ale on tady je ten týpek, ale jako nic na to. Tady nic na to nemluvil, ale jsem mu sebral pití před ksichtem chudákovi. A k studium tady má. Ty asi čáky já jsem vrchnul. Ty vole, a. To někdy od nemocnice? Jo, od nemocnice na nemocnice napravo. Napravo. Jsi živej. Jsi mu toho noubíka. A jo, jsou tam dva, jeden je v nemocnici. Jeden v nemocnici, ten druhej jde sem, ne? Abych tam prostě mohli v těch barákách, ne, kde jsi ty? Já teďka jsem za obchodem. Spíš teďka tam dobíhám. Tam různě prolejzají ty baráky. Bo. Každopádně jeden tam je takový kolem v nemocnici a druhý jakoby napravo. Oh shit, ty vole, jak jsem mrtvej. Vůbec nevím odkaď. Před obchodem někde ležím. Save me! To je vůbec netuším, kde. Tak podle mě budou tři, už jsem mrtvej. No tak tady lidi byli, no. To je dobře, no. Tak máme tady test. Omlácením zombíka baseballovou. Úplně na hovno pálkou. Aha. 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 Tu máš. Jo. Hej, zabil pálkou. Ty vole, myslím, že to nejde. Dobře. Hrozně dobře. Nicméně my jsme chcípli v předchozím videu, takže teď takovou zbytečnou chybou, teda aspoň já jsem se nepodíval doleva a pak drény, už nevím. Takže s ním ještě teďka budu pokračovat, až se sejdeme. On tady teďka aktuálně není. Ale udělám si sraz zase někde u Elektra pravděpodobně, protože on mi psal, že tam někde skončil. Já už jsem potom musel do práce a takže se tam sejdeme. A uvidíme, potom asi půjdeme někam pryč, kde není tolik lidí, my jsme takový lamy. No ale tak sami víte, že někdy se to poštěstí, někdy ne. Takže to prostě jako není žádným super high skillem. Určitě teda taky, ale... Ne, nejenom tím, jo. Já jsem teda ještě dneska přeinstaloval Windows, dneska, teďka jsem se k tomu dostal naspátek. Dokonce dneska je tak skvělý den, jsem si vybral na reinstalaci Windows. Kdy nefunguje Dota, kterou já taky hraju docela rád a nejde stáhnout, prostě vůbec tam jakoby ji najdete v tom shopu. A už jsem koukal, že to není jenom můj problém, už jsem se docela bál, jakože jsem nějak něco, nevím co, podělal. A prostě teda to nejde sosnout. A místo toho se stahuje Left 4 Dead, který mám teda taky, a když ho stáhnete, tak to ani nejde spustit, takže je to docela masakr. No, to je jedno, to vás nebudu otravovat problémama z jiný her. Jen pak, když je nebudu hrát a vy to nebudete nějak super vyžadovat, což pochybuju. Já to ani nějak super neumím. Každopádně, já tady maskám, že piju. Každopádně, já teda teďka, tady to zase nějaký super plný server. Já doběhnu k Elektru, tam se zkusím vybavit. Něčím. Ježišmarja, kompas. No, to bych potřeboval. A
Potom se ozvu, jako asi až tady bude Drenny, nebo jo, to se ještě rozmyslím. Jo, každopádně Drenny mi ještě říkal, jaký postřeh, nevím, jestli to bylo na tom předchozím videu, když takhle máte vytažený ty pestičky a sprintujete, tak sice sprintujete rychlejc, jo. Já teďka nevím, jestli tam říkal nebo ne, protože to bylo včera. A tak to radši chci zopakovat. Když máte ty pestičky vytažený a sprintujete, tak sice je to rychlejší, ale pak se stává takový to, že vás to vrací. Někdy se to teda stává i bez toho, ale teda jestliže jako to mají ověřený kluci, tak si na to dávejte pozor, jo. Já to nevím, on to říkal, on, že jim se to stává nějak tak jako, no to asi bude chyba i serveru, že jo. Každopádně tolik jenom pro vás, kteří to třeba nevěděli. Já to střihnu a držte mi pěstičky. A nemějte je vytažený, pokud poběžíte pro nákup. Tě vás to nevrátí dům, to by bylo dost na hovno. Čau. Jsme v elektru. Teď jsem tady někoho zahlédl. Úplně si nejsem jistý i přátelskou atmosférou tady. Hello. Tak uvidíme. Radši on má sekeru, takže bych ho radši neprovokoval. Já nechci moc běžet znova. Tak já uklidíme zbraně a uvidíme, co to udělá. Tak já dobrý. No. Vidíme, že to občas funguje. Tak a teďka. Já všimnul jsem si předtím, že když vlastně stříhám ty videa, tak to mám asi tak 120krát za sebou slovo tak. Takže za to se omlouvám. Jenomže já vždycky, když jakoby začnu natáčet, že jo. Nebo takhle ne, když to stříhám, ale vždycky kam doběhneme a já to video začnu tím slovem tak. To je opravdu, sice je to otřesný, je to tam asi 6krát za sebou, ale já nejsem nějaký extra speaker. Takže to prostě budete muset vydržet. Tak tady proběhneme elektro a zkusím tady natočit, jestli chcípnu nebo ne. Když chcípnu, tak půjdu na nějaký méně zalítnatější server než je tenhle. Protože úplně nemám jako nekonečnou nervu. John má taky jenom jedny nervy, co si budeme povídat. Já to chci proběhnout z toho důvodu, že by tady mohly být nějaký mrtvoly a td. Moje už asi ne. Každopádně tady to proběhnu, kdyby něco, tak se přihlásím. Zase další hráč, tyjo, tady je fakt lidí jak. Dobrá, dobrá. Vypínám fraps. Tady nám probíhá docela masakr. Já jsem tady našel mrtvolu na střeše asi čárny. Takže jsem ho obral, ještě jsem zapněl sekeru. No, asi se odsaď vypařím hodně rychle. Páč tamhle dole jsou sice hezký věci, ale... Nejsem si jist. Jestli bych pro ně doběhl. Tak jo, tak zatím a držte mi palce. Už tam vidíme viníka. Tam byl jsem čtyřkou týpek. Ou. Tam se nám to ještě střílí. Ještě tam asi není jenom on už teda. Ještě páně tam nějaký noobík chudák, je krvácející. A správně myslím, že tady ten týpek zemřel tam s těch oken přede mnou, jako jo. To je proto, já jsem se také skoval, když jsem ho lutil. Tak kdyby se zabili navzájem, tak by to bylo super, no, to se asi nestane. A já tady v těch kanárkovských barvách budu muset opustit elektro, a tak jsem připraven plus minus. Takže asi... Vypadnu, tak jo. Mějte se. Zatím, držte palce, držte. Johnova premiéra s Mosinem. Ještě jsem ho neměl, teď jsem ho našel aktuálně zrovna. Teď jsem v Mogilevce, podle mě. Teda doufám, že to je Mogilevka, už se snažím nekoukat na tu mapu. Takže Johnova premiéra s Mosinem.
přímém přenosu. Pic ho! Hrozně dobře, John. To vypadá jako pěkná zbraň. Ještě nějakou optiku by to chtělo. Mohlo by to být zajímavý. Nicméně teď jsem se vydal teda... vydal jsem se na sever z Elektra. Takže asi někde proběhnu sobory a tak dále, takovou tu klasiku už. Teďka asi tadyhle to asi bude takový poslední díl, chviličku, dneska je, co je dneska za den, úterý. Takže někde ve středu by mohl být, ne, dneska je středa. Dneska je středa už. Takže někde ve čtvrtek by mohl být na netu ten díl. A pak snad v pátek, potom čtvrtek, pátek, já nějak nebudu moc u počítače. Ale v sobotu by měl být ten patch, jak někdo psal. Patch, jak chcete. Tak někdo psal na YouTube, takže asi potom určitě si myslím, že já budu doma totiž v sobotu, takže by mohla být zase nějaká větší akce. Kdyby se někdo chtěl přidat třeba, já nevím kolik nás bude, budeme asi 3 nebo 4, teďka to nevím úplně přesně, nicméně, aby nás bylo jako psů, tak to není taky úplně dobrý. Ale jak říkám, kdyby někdo se chtěl přidat, tak asi v tom nebude velký problém. Už někteří mají ve friend listu, takže pak se akorát můžete připojit na server. Já ještě hodím TeamSpeak můj do popisu na YouTube, když tak. Bez práv se tam teda stejně nemůžete pohybovat, ani nic nevidíte, ale já bych si vás když tak přetáhl. Samozřejmě, kdybyste se chtěli přidat. No, no to je asi všechno, tak já to zase přihlásím už. Doběhnu někam do soboru, ještě jsem chtěl jednu věc, kdyby někdo věděl třeba, jestli to vlastně... to říct, no, to nasazení toho peče. Jestli znamená to, že vlastně bude vibe, nebo jako, jo, rozumíte mi, že to smaže postavit, tak to ještě tak napište do komentu, abych věděl, teda jestli mám si něco připravovat ještě na tu sobotu, anebo jestli počkat až potom peče, jakože zase na to všechno smažou. A sbírat to až potom. Tak jo, tak zůstaňte na ledění, čau. Předám již nový sobor. Tamhle někde, na chviličku měl být vidět vodojem, nebo alespoň něco z toho města. A moje plechárnu už vidíme. Vodojem, ano, ano, je tam, je tam. Tam je starý sobor. Takže já pokud přežiju ten... Oh shit. Boha, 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 boha. Už se tady střílí, nevím, jestli jste to slyšeli. Každopádně už tady máme nějaký snipery, takže já pokud to přežiju, někoho objevím, nebo tak, tak se přihlásím. Když to nepřežiju, tak berte tohle jako poslední vstup. Ne, já samozřejmě, kdy mě zabili, tak to natočím a ještě se přihlásím určitě. Tak zatím. A bohužel tady máme hráče, který běží přímo naproti mě. Nemyslím si, že bude friendly. Ha. Asi už neviděl. Takže teď už to není úplně dobrý pro mě. Já ho teda teďka, já už ho vidím. Už po mně chce střílet. Takže poběžíme takhle aspoň bokem, aby to měl těžší. Já nechci zemřít. No vidím tě, no. Já budu vás updateovat, jsem myslel, že to je další za mnou. Budu vás updateovat, kdyby mě střelil, nebo... Já už ho vidím, tamhle vidíte vzadu, jo. On mě asi ztratil, takže... To by bylo něco novýho, tak se zase přihlásím. Tak proběhl jsem sobor úspěšně. Bez toho, aby mě sejmul ten týpek. Nevím teda, jestli mě viděl, nebo jestli mě sledoval, to už jako... Úplně nejsem schopen odhadnout. Nicméně tady se ukryju. Zkusím tady na něj počkat, kdyby mě sledoval, a pak se když tak budu přesunovat dál.
Jsme u military basy na východ, nebo spíš severovýchod možná od soboru starého. Tady už to taky znáte. Já s tím bossem úplně, jako kdyby jsme byli dva, tak asi si ho možná i nechám, nebo kdyby nás bylo víc, ale... Jakož jsem sám, tak bych radši tu M4. A tam je vrcholek kapesníku, veresníku jsem kontroloval. No tak víc jsem to chtěl sebou zavřít, dělej ty vole, než někdo sejme. Takže tam by nemělo být žádný nebezpečí z tohohle toho kopce. Bohužel tady to vypadá použitě. Uvidíme, co nám tady soudruzi nechali. Baťužek alespoň větší, pití. Cítím se úplně bezpečně. Magnáta na zemi. Nic, budu to muset podstoupit tohle. Ačkoliv se mi to úplně nechce. Fufufu. Tak ještě si protáhnu ruku pěkně. Času dost, že jo, Johne? No stres. A nakonec zásobník. A teďka uděláme hop. Co čapka, jakou máme? Badly damaged. A tahle je? Damaged. Takže to prohodíme. Já teď to mohl spadnout, ten server mohl by být restart. Optika, ty vole, a co, na M4, dobrý. Doufám, tak teďka by zase padat nemuselo. Ech, bože. Ruined. Tak jako teďka nevím, dobrý, asi to nepadne. Přeházíme tam tohle. Protože tady vidíte, že ta vesta je ruined, nebo ruined, nebo jak se to správně čte, ruined. To znamená jako zruinovaná. Takže na hovno, úplně totálně vyřízená. To je jenom pro ty, kdo neumí anglicky, tak proto se vyplatí si to prohodit. Když to máte nezničený, ty itemy, co jste našli, nebo když máte zničený, ty co máte na sobě. Ty a s pistolkou tady, ty a nevohrožený cowboy. To je právě jako neprůstřelná vesta. 8 míst, no to je mi k ničemu. M4. Tak bohužel, musí na čau. Už tě nechci. Jak ty se tam nemůžu dát? Jo, dobrý. Tak. Teďka člověk má přece jenom takový trošičku lepší pocit, ačkoliv nemám náboje. A to nikdo nemusí vědět, že jo. Tak, hledí hezky, jak vidíte. Je vole, on si prostě, já to zmačknu jednou a on to vyndá a zandá. Tak jo, teďka když člověk bude potřebovat nějaký náboje, tak tady nebudou žádný, že jo? Jinak jich tady vždycky je 3 něco. Nechcem být zprosty. Jsou úplně dvě čtyřky, ale zkusíme to narvat. Jo, no, jsou. Nejsou. 7,62. Co do toho musí ne, zatím nechám, protože kdyby... Ale konečně dobrý. Tak jo. Tak jo, konečně máme teda aspoň čím se trošičku bránit.
Jasně, že si ji vyměním, tady ta jo, hasič hrdina. Rozhodně nejlepší. Baťoch si nechám zelený. Ještě doproběhnu tady ty raxy a zmizím. A jestli to zase vypnu, protože to znáte, no, tak jako předpokládám, že snad nechcípnu. Takže zatím to odhlásím, ten fraps teda vypnu. Zatím. Přede mnou výbor, teda aspoň doufám, že je to výbor, měl by to být výbor. To není až tak super důležitý, každopádně tady můžete vidět, že jsem našel nějaké jiné oblečení, důležitá je ta M4, ten ACOK, nebo ACOK, jak chcete. Že je pristýn. Nějaký náboje, není jich moc, ale tak 30 stačí na jakou menší přestřelku, stejně víc nepřežiju. No. Tady asi ukončím tenhle ten díl. Máme komín, který jsme málem umřeli minule, nebo minule předminule v nějakém díle. Tam po nás přijel týpek, tady se nám pak odlok, to jste určitě viděli, jestli jste pozorní sledovači. Takže já doběhnu do toho města, nebo k, máme někam do stromu, tady do stromu přede mnou. Tam se odloknu. Budu si muset rozmyslet, jestli teda ještě teďka bude nějaký díl nebo ne, spíš ne, protože už jako bych chtěl počkat na ten patch. Tam bude nějaký to nový město, jak jsem slyšel od fanouška, co s náma hrál minule, Dreny. Takže určitě tam se půjdeme podívat s klukama. A zatím se s váma teda loučím. Co dodat, no? Nějak mi teďka došly slova, přemýšlím. Každopádně bych teda, jak říkám, to město na tom severu budeme prozkoumat. Tady to uploadu snad zítra, no. Hrát nebudu do té doby asi, protože já fakt něco mám a nechci u toho úplně sedět pořád, už tady jakoby není až tolik co dělat. Měl jsem teda ještě takový nápad, že bych natočil starýho Flashpointa, kterýho asi ne všichni z vás znají. Je to teda, grafika už je hrozná. Ale ten příběh prostě já chci ukázat tu kampaň, chci to dát na YouTube prostě tak, jak to dělalo Bistudio, když to opravdu bylo ještě Bistudio, než to prostě tam začal řídit někdo jiný, že jo. Samozřejmě oni to kluci asi prodali nebo část toho Španělové, takže šlo to do piči. Vys ty kampaně ve dvojce a ve trojce a tak dále. Já jsem teďka vyhrabal originální CDčka, co mám už hrozně dlouho od Resistance a od Flashpointu originálního. Takže to asi myslím, že by mohla být docela sranda, takže když tak na to vlítnu, vždycky misi po misi bych to natočil. Jsou tam tanky, střelky, všechno, není to vůbec jako nuda. No ale ten příběh je super. Takže se s vámi loučím. A vy se určitě můžete těšit, že někdy po víkendu by asi mohly být další díly. Tak zatím, mějte se, přežívejte, neumírejte, lajkujte, sdílejte, subscribeujte, pokud ještě neodebíráte. Protože čím víc toho bude, tak tím mi to dává nějakou takovou, no, dejme tomu, motivaci, dalo by se říct, protože když ten díl bude mít 10 zhlídnutí, tak ačkoliv z toho nic nemám, jak už jsem říkal někde minule, tak když to má 10 zhlídnutí, tak je to takový, že člověku se s tím nechce piplat. Když to má 100 zhlídnutí, tak už jako si myslím, že to aspoň stojí za to, já vím, že to je hovno v porovnání s těma klukama, co se odlogovávají před zombíkama a podobně, který mají 3000 odběrů, ale to je jedno. Necháme to být, prostě uvidíme, jak to všechno dopadne. Když tak dám jiný hry než DayZ, chtěl bych se spíš jmenovat těm střílečkám, ale hraju prostě jiný hry, StarCraft, Dotu. Dobře, nebudu to rozebírat. Mějte se, čau.